Vítejte naši milí a vážení přátelé. Tímto videoklipem bychom vás rádi pozvali na dnešní Twitch, o který bude od 8 hodin. V našem Twitchi bude živý pozadí, bude tam grilování a spousta zábavy. Náš Twitch nebude o žádný hře, bude to pouze o nás dvou, o Vikim, jako jsem já, a Kafe, který teď akorát natáčí. Bude to takový komický a bude spoustu srandy, takže bychom vás rádi uvítali na našem Twitchi, který bude od 8 hodin. Takže pokud nemáte co dělat, tak rádi bychom vás viděli na našem Twitchi. Moc vám děkujeme, takže doufám, že se uvidíme. Díky. Ahoj, vítejte u mě doma. Rád bych vás dneska pozval na grilování s mým kámošem Vikim, který se koná od 8 hodin na stránce Twitch. Takže to máme všechno. Takže jak říkám, vítejte u nás doma a přijďte teda od 8 hodin. Pojďme.